Takže dnes tady vítám vás u svého dalšího videa a tentokrát je to video s Betty a jsem tu tady momentálně s novou Leonou nebo s novým skinem na Leonu, který by měl být Project Leona. Bude stát 1350 RP, je to něco jako Dragon Trainer Lulu, myslím, že se tak jmenuje ten skin. Prostě má jenom změněný jakože barvy spelů, vypadá jinak, ale hlášky a prostě všechno ostatní má jiný. Kromě teda Rekalu, ten vypadá momentálně takto. Ty děvko. Jdi do prdele. Takže jedině ten Rekal. Jinak já přejdu teda ke spelům, abyste viděli, kvéčko není nic moc, jenom že se nabije štít, práskne, pasivku vidíte, to vypadá takhle. Ečko je trošku už lepší, pokud by ten debil jako šel ke mně. No pojď. Hýpe. Ečko už vypadá líp. Jo, kdyby se mi to aspoň nesekalo. Každopádně už toto Ečko viděli, ono je takový... Mám takový paprsek, vám ho ukážu ještě jednou na Amuma, pokud se trefím s těma lagama. Tak. Štít vypadá takto. S tím, že když někoho zraní, tak by to mělo vypadat trošku jinak. Ale úplně si nejsem jistý, takže se to radši vyzkouším. Jo, trošku jsou tam navíc ty paprsky. A ultina vypadá docela dobře. Tak už je ujde. Takže ultina vypadá takto. Docela dobrý. Ta ultina se mi líbí. Jinak docela mě mrzí, že tu Leonu neudělali daleko lepší, protože jsem ten podle toho obrázku štítu jsem čekal, že to bude nějaký jakože dobrý skin a jako musím říct, že jsem čekal trošku něco víc. Jinak mám tu připravený další skiny, který vám ukážu s Project jakože tématikou. Bude to skin na Mastera jeho, na Zeda, na Fioru a na Luciana, takže hned jsem zpátky s dalším čempem. Takže nazdar, vítám vás u dalšího skinu z projekt série, tentokrát jsem tu s Fiorou, která opět stojí 1350, má změněnou opět jenom Rekal animaci, jinak je stejná, animace vypadá takhle. Tak, a teď přejdeme ke spilům, takže kvěčko je takové. Véčko vypadá asi nějak takhle, takže to je zase nic moc. A Ečko má dva efekty, když má první hit, tak by měl svítit modře, takový blesky modrý, a když má druhý hit, tak myslím, že žlutě, takže se na to koukneme. Zapnu, modře, po druhý žlutě. První je ten slow, po druhý je kritik, takže podle toho se mění i zbarvení. Jinak teď vám ukážu ultinu, takhle vypadá pasivka, jsem zapomněl zmínit, a takhle vypadá ultina. A když se aktivuje, tak vypadá takhle. Musím říct, že ta ultina vypadá fakt epicky, ta se mi líbí. Jinak má trošku robotický hlas, teda, pokud jste si mohli všimnout. A když použijete CTRL 1 nebo první prostě animaci, tak ona nakreslí týmovou hlavu. Smůla. Takže tak, to by byla Project Fiora. Teď přejdu k dalšímu skinu, který bude na Luciana. Takže za chvilku jsem tady. Takže na tyhle lidi vítám vás u dalšího project skinu, tentokrát jsem tu na Luciana. Musím říct, že zatím se mi z těch za 1350 RP líbí nejvíc ten Lucian, zatím. Protože vypadá docela dobře. Úplně nevím, co říká Lucian jakože normálně v češtině, protože ho nehraju, ale řekl bych, že má opět stejný jakože všechno, kromě animace, která vypadá takhle.
A teď přejdeme na spely, takže... Tak to vypadá kvéčko. Takhle pasivka. Nebo takhle normální basicy s pasivkou. Tak to vypadá dvojité V. Vypadá docela pěkně. Tak vypadá Ečko. A ultina vypadá takto. To mohli trošku víc propracovat, ale co se dá dělat. Jinak chtěl jsem vyzkoušet koupit si mobilitky. Jestli tady jsou zda. A chtěl bych vyzkoušet s Ghostem, jestli vypadá trošku nějak jinak animace příběhu. Což si úplně nejsem jistý. Já nevím, jestli mi to hlavně pomůže. No, takže vypadá úplně stejně jako normálně. To jsem chtěl jenom vyzkoušet, kdyby náhodou, tak abych nezapomněl omylem to taky ukázat, protože to je součást toho skinu. Umři! Tak ne. Není, tak to by byl Project Jesuo, jak jsem říkal, stojí opět 1350. A teď přejdu k dalšímu skinu, který bude na Zeda. Takže za chvilku se uvidíme. Takže na zdraví, vítám vás u dalšího Project skinu, tentokrát je na Zeda. A musím říct, že Zed se mi teda líbí ještě víc jak Lucian. Má trošičku pozměněný animace některých spelů. Ne jakože razantně, ale že když vyvolává tyhle ty stíny, tak má okolo takovýho ty okolo něj tady ty blbince, jinak žádný jiný změny ty nemá. Kromě a rekál animace, která se mi nehorázně hodí, pak teda nehorázně epicky. Tak, teď přijdu ke spelům, tak to vypadá kvéčko. Jednou ho ukážu. A do třetíce. Blízka. A dvojité V vypadá takto. Ečko. Tak. A nestih. Škoda. Jak teď vám ukážu, jak vypadá ultina. Pokusím se něco teda s tou ultinou udělat, ale tak trošku se mi to seká, takže nevím. Každopádně chci, až přijde živá, protože teď by mi úplně nepomohla. Takže ukážu vám, jak vypadá, když na ní skočíte, jak to vypadá, když to vybouchne a když jí to zabije, teda pokud se mi to poštěstí se jí nějak jakož dotknout. Takže až se respawne, tak vám to ukážu. Jinak skin je opět za 1350 RP. Hlas by měl mít zase nezměněný. Má změněno teda jenom recal animaci a spely teda jakože vizuálně, ale jinak všechno by mělo zůstat stejné. Tak kde seš, Aško? Tak kaš, pať. Takže takhle to vypadá, když na ní skočíte. Jak se mi to povedlo? No, to už se nezabil, škoda. No a tady mám nehorázný laky, takže já jsem vůbec rád, že můžu normálně jako někdy chodit, takže... No. Každopádně, když vybouchne, tak by to mělo vypadat nějak podobně, akorát by to měl být třeba větší výbuch, který by měl být jakože líp vypadat. Ale to se mi asi na betě nepovede, jakože uskutečně, tak by to nějak vypadalo hůře. Takže to by byl asi teda Project Zed a teď vám ukážu konečně poslední skin, který je na Mastera Yiho. Takže za chvilku jsem zpět. Takže nazdar lidi, vítám vás u svého dalšího videa. Tentokrát jsem to zapnul trošičku dřív, abych vám řekl víc věcí ohledně novýho skinu na Mastera. Skin na Mastera jeho Project bude stát 1820, tím pádem to bude trošičku lepší skin, bude to takový legendární skin, bude mít pozměnění teda všechno, jak animace, tak prostě spely a měl by mít, myslím, že pozměněný i hlas, když to myslím, že si nejsem úplně jistý. Já nevím, jak zní jakože v češtině, protože v češtině moc nehraju, ale v angličtině jsem to nechtěl dávat, protože nevím, jestli by mě to pak připojilo zpátky na betu, protože teď měl nějaký přihlašovací problémy a byli rádi, když to za dvě hodiny stihli zprovoznit. Takže teď je
skoro 2 hodiny ráno. Já za 4 hodiny musím stávat, ale prostě jsem se rozhodl, že to musím natočit, aby to mě jakože co nejvíc aktuální. Takže tak se tady teda dám aspoň, tady chodí miniony, ať mám na čem zkoušet spely. Nejdřív ukážu teda první ty animace. Takže takhle to vypadá, když dáte Ctrl 1. Buďte opatrní, když čelíte Jejda, bezpečnostní pojistka. Tuhle čepel znám celý svůj. Oho, kde se to tady vzalo? Jinak podle těch obrázků jsem myslel, že ta nová zbraň bude na nějakého nového čempa. Nečekal jsem, že ten master bude takhle nehorázně, jakože dobrý. Takže tak, teď bude Ctrl 2. Můry by neměly nosit louče. Která čepel bude zvěstovat tvůj konec? Vydáme tanec. Ten vypadá teda docela kodivně, ale dobře. A teď se zasnějeme. Já to zkusím zesílit. Já si to z řeči mám dost, takže... Takže tak. Tak, teď vám budu ukázat spely. Prvně začnu kvéčkem. To vypadá takto. Vypadá docela dobře. Jinak nejvíc ze spelů se mi líbí 2TV, protože vypadá takto. Můžete tam edit, co vypadá dobře, jenom jsem to trošku sekl, takže zkoušel trošku dřív. A tak to vypadá momentálně péčko. Barví čepel. Takže musím říct, že možná na toho máslo si budu zkoušovat, protože vypadá dobře a málo, ale nejspíš taky. Jinak musím říct, ještě než to ukončím, až po ultině teda samozřejmě, takže tyhle skiny jsou teprve v základní verzi, není na ně ani splash art, to znamená, že prostě zatím budou brát kritiku od hráčů, kteří hrajou na betě a pokusí se ty skiny třeba vylepšit, takže když se jakože hodně lidí shodne, že ten skin vypadá divně, potřebuje vylepšení, tak bude vylepšení a bude vypadat trošku nějak jinak. Takže uvidíme, jestli to bude taková poslední fáze, a nebo ne. Každopádně já vám teď ukážu, jak vypadá ultina. Ultina vypadá přesně. A vidíte? To je to vlady. A jestli jste si mohli všimnout, že má lepší zbraň, nebo prodloužila. Tak počkám teda ještě tu minutu, abych vám ukázal jenom tu čepel, jak to vypadá. A tím to bude pro ty skiny asi vše. Jo, ještě vám ukážu, jak vypadá pasivka. Bum. Zkusíme tím spajčkem teda, jak to vypadá. Chvilku počkáme na tu rutinu, asi tady skočím pro ten, protože on tam určitě dejí ten nebyl. No, ale my si to vezmeme. Skočíme mezi zmetkem. A přesně tak to vypadá čepel v rutině. Já docela epicky. Tuhle čepel znám celý svůj. Oho, kde se to tady vzalo? Oum. Čisté smrt, ti bude za těchou. Takhle umírá. Jinak u těch ostatních skinů si nejsem jistý, úplně jak umírají, to jsem nezkoušel. Ale ty animace na smrt, tak se můžou docela měnit, protože
dost často zakení. Takže já bych řekl, že ten skin na Master Evil asi takhle nějak stane. Že ten vypadá dobře, protože je vyzvěsený. Ale třeba například ty Leony, tak tam bych měl mít dost připomínek, protože vypadá fakt divně. A těch 13-50 RP bych za ní opravdu nedal. Mně se mi fakt líbí jenom ta ultina. Jak takhle vypadá lepší na čepel Ečku, že to mě flutuje. To by bylo teda pro projekt skin asi všechno, uvidíme v jaký fázi to teda vyjde, jestli to bude tak, jak jsem to teď ukázal, nebo jestli je budu měnit, ale řekl bych, že možná nejspíš u Leony a asi jenom u Leony budou něco měnit, protože na tu Leonu byla už ze začátku nějaká taktika, že prostě nemá nic pořádně jako epického. Jenom to Včko vypadá trošku jinak a z ultina, ale jinak prostě z těch spelů bych jí asi nic neměnil, ty spely vypadají jakž tak dobře, ale změnil bych jí rozhodně minimálně ten štít, protože ten vypadá docela hrozně. Protože nevím, přijde mi hrozně bubičený, takový plastický, jak kdyby prostě se nad tím nedal žádnou práci a zatím to vydal jenom verzi, jak jí to dali teď. Což je docela mrzí, doufám, že to lepší, protože ten štít by mohl vypadat tak nehorázně epicky. A když už jakože se snaží vytvořit projekt jako skiny pro víc čempů, tak by měli mít jakože nějakou propracovanost úplně všechny a nejenom nějaký. Takže to by bylo asi k projekt skinu všechno. Já doufám, že vám to trošku připomnělo a trošku ukázalo na ty nové skiny. Oni už nějak někde vyšly na internetu, ale já jsem říkal, že třeba ne všichni sledujou ostatní stránky na YouTube, kde vydávají takhle skiny na PBčka a tohle. Tak jsem se rozhodl, že to vydám i já. Takže to by bylo pro tohle video asi všechno, doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se v další videa, takže zatím zdar. Jsem tu ještě na chvilku, zapomněl jsem nejspíš, nejsem si jistý, ale zapomněl jsem určitě rekal animace, jak vypadá, ale nejspíš tomu jsem přišel, protože nic moc teda, na to, že to je jakože legendární skin, nebo že bude, tak čeká jsem tu animaci teda daleko lepší, to ten Z má daleko propracovanější na to, že je jenom jakože vylepšený. A tak to vypadá první. Takže to by bylo teda všechno a uvidíme se v dalších videích, takže zatím zdar.